Čau, já jsem Richard ze Slevou Matu a dneska jsem tady v Aqua Palace Praha testoval potápění s přístrojem, potápění s vodním skútrem a blbnutí na seabike. V nabídce potápění s vodním skútrem je potápění se skútrem, potápění se seabikem a nebo s obojím. Navíc vám pořídí fotky, které vám potom pošlou na mail. Super je, že když nechcete být se seabikem jenom v té potápěčské jámě, tak můžete sejít normálně dolů do toho plaveckého bazénu a tam si to vyzkoušet na dlouhé dráze. Jestli nevydržíte na nádech, tak si to půjčte jako radši s přístrojem. No a v rámci zkušebního ponoru s přístrojem je samozřejmě také vstup, všechno vybavení, krátká instruktáž, která proběhne na začátku. Dozvíte se třeba některé potápěčské signály, jako jsem se třeba dozvěděl, že dvojité zmáčknutí znamená, že jste v pořádku, nebo že tohle znamená, že jste OK a tohle, že se jde nahoru. Kdybyste chtěli zabít dvě vodoměrky jednou ranou, tak si můžete k tomuhle ponoru přikoupit za 200 korun i blbnutí s tím vodním skútrem. Ale je to super věc, jako. S sebou si nemusíte brát vůbec nic, kromě plavek a ručníku. Plus, holky by si měly vzít sebou gumičku, aby jim nelítaly ve vodě vlasy. Musím říct, že je to krásný zážitek. Užijete si ten klid pod vodou, máte tu jámu jenom pro sebe, nikdo vás neruší a jenom si užíváte tu lehkost toho vyvážení pod vodou. Thank you.